No, co si budem, už by ty kadeřnictví mohli otevřít. Ty vole, já vypadám jak nějaký starý rocker. Když už mluvíme o rockerství, tak bychom se mohli po dlouhých 3 letech podívat na Guinnessovy rekordy o hudbě. I protože jste na minulý video dali 15 000 lajků. Takže čau, já jsem Steak a vítám vás u nových Guinnessových rekordů. Rovnou bych mohl nějaký zpěvácký zkusit, co třeba nejvotravnější zpěv. Babiš! To nejde. Ty vole, to bych mohl zpívat se slzou. Čím blíž k tobě, tím si dál. Tak pohodě. Začneme hudbou na Spotify. Nejvíckrát přehraná písnička za pouhé jeden den. Tady vám napovím, bylo to 24. prosince. Co to asi může být za song? All I want for Christmas is you. Od Mariah Carey. Celkem 10¾ milionů přehrání za jeden jediný den. Každopádně tady ještě trošku odbočím. Víte, jaká písnička byla poslechnuta nejvíckrát na YouTube? A není to Despacito. Baby Shark Dance 7,8 miliardy zhlídnutí. Každopádně aspoň to Spotify je v pořádku, protože nejpřehrávanější písnička na Spotify je Ed Sheeran Shape of You. Pokud jsou mezi váma i nějaký kytaristi, tak vás možná zajímá největší kytara na světě, na kterou se dá hrát. Ta má přes 11 metrů. Nevím teda, jak se na ní hraje, ale musí to být sakra těžký. Každopádně, i když ta kytara je vysoká jak celý barák, tak třeba největší buben má necelý 4 metry. To bych si zrovna typoval větší. To bychom mohli překonat. Největší buben na světě. No, ten už za chvilku mít budu. Existuje takzvaný žebříček Billboard Hot 100, což je 100 nejpopulárnějších aktuálních písniček. Rekord tohoto žebříčku drží Beatles, který tam měli v jednu dobu 14 písniček, a to v roce 1964. A hádejte, kdo je dorovnal. Pro mě absolutně neznámý raperský trio Migos. Každopádně ten žebříček obecně funguje, že prostě vydáte písničku, stane se z ní hit a jste v tom žebříčku. Bobby Helms vydal písničku, kterou určitě znáte, a až po 60 letech a 140 dnech se dostala do top 10 tohohle z toho žebříčku Jingle Bells Rock. A obecně nejvíc singlů, který se do tohohle z toho žebříčku dostali od jednoho interpreta, má na kontě Drake. Ten měl v Billboard Hot 100 více jak 30 singlů. A nejmladší holčina, která se do tohohle z toho žebříčku dostala, byla tehdy ještě 17-letá Billie Eilish. A věděli byste, kdo obecně byl úplně nejmladší a vyhrál světovou hitparádu? Byl to Stevie Wonder. Bylo mu 13, když vyhrál tuhle hitparádu s albem Little Stevie Wonder. Každopádně, když to vezmeme na jednotlivý země, tak ve Francii byl klučina, který se jmenuje Jordi, a ten první příčku francouzský hitparády vyhrál, když mu bylo 4,5 roku. Písnička se v překladu stylově jmenovala Je těžké být dítětem. A ženská, která nejvíckrát vyhrála tenhle ten žebříček, je Cardi B. Na prvním místě se umístila celkem 3x. Víte, jak velký byl největší koncert na světě? V roce 1994 měl Rod Stewart koncert v Brazílii na pláži Copacabana, kam přišlo 4,2 milionu lidí. Jako tam se nechcete ztratit. Každopádně je to úplný prd oproti tomu, jaký koncert byl nejsledovanější na světě v televizi. V roce 1985 totiž proběhl koncert Live Aid, který vybíral peníze na hladovějící děti v Africe. Tohle z toho koncertu se účastnili snad všechny tehdejší hudební hvězdy a v televizi ho vidělo 1,9 miliardy lidí. Když si to převedem na miliony, tak je to 1900 milionů lidí. A například největší koncert v České republice měl Ed Sheeran. Možná si ho někteří pamatujete. Když měl Ed v Praze dvojkoncert, tak na jeden přišlo 70 a na druhý 80 tisíc lidí. Takže překonal například dosavadní rekord Rolling Stones, U2 nebo Michaela Jacksona. Každopádně ohledně světa, tak i my Češi jsme v něčem první. Držíme totiž světový rekord v nejdelší pauze v jedné písničce. Tomáš Klus totiž v roce 2015 v Bohnicích měl koncert, kde zpíval písničku Napojen, pak tu písničku přerušil a za rok a 3 dny ji dohrál v Havlíčkově Brodě. Kdybyste měli říct, jaká země má takový jako nejzmatečnější písničky, možná by někdo z vás řekl Indie. Rupam Sarmach totiž v jednom svým hudebním projektu použil 315 různých hudebních nástrojů. To jsem nevěděl, že jich tolik ani existuje. Taková zajímavost, v roce 2005 Paul McCartney, bývalý člen skupiny Beatles, odehrál jako úplně první na světě koncert do vesmíru, konkrétně na Mezinárodní vesmírnou stanici. Co si budem, ano, hudební turné se samozřejmě dělají i pro fanoušky, ale taky, aby si hudebníci trošku namastili kapsu. Víte, který hudební turné vydělalo nejvíc peněz? Skupina U2 od roku 2009 do roku 2011 pořádala turné, udělali 110 koncertů, kterým dohromady vydělali přes 700 milionů dolarů.
něco přes 16 miliard korun. A v roce 2013 byla Metallica první kapelou na světě, která udělala koncert na úplně všech kontinentech, kdy zahrála 120 vědcům na Antarktidě. Na koncertech jsou samozřejmě pódia. A víte, jaký pódium je největší na světě? Na brazilském festivalu The Via Mix Festival pódium zabralo 2788 metrů čtverečných. To je několikanásobně větší než většina zahrad v České republice. A ta plocha je samozřejmě veliká, ale víte, jak to pódium bylo i vysoký? 52 metrů. To je velký jak 15 poschodový barák. Víte, jaký byl nejkratší koncert na světě? 13 vteřin. Na Floridě Roger Daltrey vyšel na pódium, začal zpívat a přesně po téhle době si uvědomil, že je vlastně nemocnej a zpívat nemůže. Tak ten koncert zrušil. Ohledně písniček, tak nejkratší písnička na světě má pouhých 1,6 vteřiny. Tuhle tu písničku vytvořil Napalm Death a jmenuje se You Suffer But Why. Za to nejdelší písnička na světě, ta má 1 hodinu a 59 minut. Nechcete si ji učit nazpaměť. Naspívalo ji hudební uskupení PC3 a písnička se jmenuje To Your Eyes. Ohledně týhletý dílky, tak některé kapely jsou známí tím, že mají extra dlouhý koncerty. Ale věděli byste, který koncert trval nejdelší dobu? Tenhle ten rekord drží Christian Calcatelli, který měl koncert, když hrál na piano a hrál dlouhých 60 hodin a 1 minutu. Doteď nikdo neví, kam chodil na záchod. Po takovémhle koncertu by si taky zasloužil pořádný potlesk. A víte, jaký hudebník měl nejdelší potlesk na světě? Když operní pěvec Plácio Domingo zaspíval svoje písničky, tak mu publikum ve stoje tleskalo 80 minut. Opona šla nahoru a dolů 101krát. Jako mě upřímně zajímalo, to třeba vypadalo už tak jako 30. minutě. Vemte si, že zaspíváte celý koncert, už si chcete odpočinout, bolí vás nohy a lidi vám 80 minut tleskají. Já bych si tam přinesl židli, ty vole. Co by to bylo za hudební rekordy, kdybych tady nezmínil i BTS? Tahle ta jihokorejská kapela totiž vydala písničku Dynamite, která měla za jeden jediný den na YouTube víc jak 100 milionů přehrání a tím drží i světový rekord. Já doufám, že se vám tyhle ty Guinnessovy rekordy líbily. Pokud tě budu moc rád, když hodíte lajčisko. Zároveň, kdybyste chtěli další třeba herní Guinnessovy rekordy, tak se mojte 15 000 lajků. Tady se můžete podívat na další videjko nebo se připojit do naší užší komunity. Můj merch, jako například tričko nebo čepici, případně kulichy a další věci, seženete na Real Geeku. Odkaz je v popisku videa. Mějte se krásně a čau.